tohle je den 4, co vám dávám informace ohledně Crimson Thorn, takže můžeme se jít podívat. První je VET, potom tady máme další hrozně masivní jako Low Taper Fate. Nebylo to vtipný. No, kdo jste neviděl video, jak jsem to získal, tak máte ho u mě na kanále, má to přes 1000 views, takže to je extrém. Tak tady máme další Windstruck, Cloud Touched a Frozen, další je Windstruck, další je Frozen, tak já jsem úplně Jouda, jsem prostě spadl. No prostě a další je, já tam nemám blíst, já jsem úplně blbej. Co to je? Dejte tady aspoň odběr. Frozen, to je další ty 3 a tady Windstruck, takže pro další den tady dej odběr a like. Čus.